Jak se jmenuješ, holčičko? Jak se jmenuješ? Balka. Jak se jmenuje sestřička? Jak se jmenuje tvoje sestřička? Ne. Jak se jmenuje tam ta sestřička, co tam je v obyváku a dívá se na pohádky? Ano. Jak se jmenuje? Tatínka. A toto je? Mamka. A kde je tatínek? Páči. Práci je tatínek. A to. A Barunka, co dělá Barunka? Tam. Páči. Háči dělá Barunka. A Barunka už sedí ve veliké židli u papání. Ne. S kačenkou. Ne. A Barunka je opica? Aha. Řekni, já se Barunka opica. A Biška Balka. Opička Barunka. A co by Barunka chtěla od Ježíška? Kolo. Kolo by si chtěla? Kolo ne. Mimi. Miminko bys chtěla? Kolo nechceš už? Chceš miminko? A v kočárku hej, miminko? A co dělá miminko? Spát. Spát. Bude spát? Já. Ty budeš dělat pšt. Miminko ví, aby spinkalo a dáš mu mlíčko. No. A co mu dáš na bumbání? Pojď myško. Mlíčko mu dáš a potom mu dáš noninka? A Barunka taky má noninka na spinkání? Ano. Uf. A myško. A i mlíčko má Barunka. Ne. A ukaž, jakýho máš noninka, ostudo. Já. Ukaž ostudu. Je, dobrou noc. Dobrou noc, miminko. A Valka. Jsi Barunka nebo jsi ostuda?